Dobrý den. V sobotu 24. ledna se v Drásově uskutečnil tradiční country bál pod vedením vedoucí tanečního klubu paní Marie Dělušové. Kde se hrála drásovská kapela LSD, což ovšem není droga, nýbrž název vysvětlil hostům její kapelník Pavel Kuthan. Někteří lidé se mi potkávali, tak ti říkali, ti, co tady se v Drásově ještě moc neorientují, říkal prostě LSD, to je nějaký hašiš. Já jsem říkal, LSD je lidové sdružení Drásov, je to kapela seriózních mužů, kteří samozřejmě se na svět dívají rozumnýma očima, bez jakýchkoliv odborných látek, tedy skoro. No. A tito mužové, co před vámi dneska stojí, já začnu z vašeho pohledu, samozřejmě z levé strany, tak na banjo, a potom zahrajeme poslední písnu. Na banjo, na dobro, hraje pan Petr Strážovský. Ten muž, který se nedal zastavit fakticky, taková neřízená střela kapelní, je Petr Sadílek a hraje na mandolínu, na kytaru a na moje nervy. Vedle mě, jak jste si všimli, se tak nějak rozprostírá náš 12-strunný gitarista Standa Barta. No a po mé levici, tedy po vaší pravici, stojí solový gitarista a člověk, s kterým už hrají hrozně let, pan Petr Kaček. No, já se
představovat nebudu, protože kdo mě nezná, ten mě pozná. A teď už je to všechno přídavé. Drásovské country bály mají dobrou atmosféru především díky odbornému vedení paní Bělušové, která se svými tanečníky tanečního klubu Sokola Drásov připravuje úvodní country polonézu, která je však před tančením pro všechny, kteří zde v sále jsou. Avšak nejen pro ty, co country polonézu umějí, ale i pro ty, kteří to sice neumějí, ale nestydí se za to, že se to naučí na veřejnosti. A členové tanečního klubu Sokola Drásov jsou jim přímo na parketu v tanci a jeho krokování ku pomoci. Jak říkala Marie, odmlouvat se nemá a přátelé nesedíte si, stejně vám to nepomůže. Aha, budu mít svůj přednost. Prosím vás, já bych vás jednak chtěla bych poděkovat kapele, protože je to opravdu moje oblíbená písnička. Děkuji. To mi rádi. Chtěla bych vás tady ještě jednou přivítat. Jsme moc rádi, že jste přišli a když se koukám, tak to jste všichni takový přátelé, kteří mají kampy rádi. A protože kapela si potřebuje odpočnout, protože teda nemůžou, tak bychom si všichni společně zatancovali kampy polonézu. Já si myslím, že všichni, co tady jste, jste buď to dřív, prostě tu polonézu tancovali. Tak. Vezměte si svoji partnerku nebo partnera, to už je jedno, a uděláme tady takový prostě kroužek. A já půjdu za zvukařem, který mě dá mikrofon do ruky, abych se na vás nemusela koukat z vrchu. Jak říká Marie, bude za panem zvukařem, dostane to do ruky a potom vás bude organizovat. Babi Rada.
zdůvodnit a že se všichni tady společně krásně pobavíme. Máme tady členy tanečního klubu, ty první dva páry by měly teoreticky vidět, kam budou chodit a ten zbytek se veselé přidá. Pojďte. Já bych hlavně prosil manžele Mácovi. Prosím vás, manžele Mácovi. Vypněte Pavlovi mikrofon, protože to bude poslat se tady doma navážet. Tak a jdeme. Ano, pane. Thank you.